A nemůžeme tady čekat... Bohužel ne, budu vlastně odpovědět. Kde máme čekat venku? Ale kde je venku? Kde si máme sednout? Venku. Já tam nemůžu si sednout. No, tak se právě ptám, kde si máme sednout. No to já nevím, budete muset někam přijat. Ale to je to, já jsem na nějakém úřadě, něco tady vyřizuji, ano, a tady jsou předačky, jsou tady i nemocní lidé, a já si jim to hodím, když máte tu pauzu, tak já si teda posečkám tady v teplé na nadračce. Proč musím být tak nějaký špatný člověk sedět venku na patníku? Myslíte mi, proč mám sedět na patníku? Jako úplně ven, mám ty? Úplně ven, musíme. Musíte, můžete tady. Máme nařízení takové, že se to bylo 12. Kdo by dal to nařízení?